Takže já vás zdravím u dnešního videa, kde budeme zkoušet tyhle ty bonbonky, kterým se říká jelly beans. A jsou tam takové různé barvy a jedna příchutí vždycky něco odporného a druhá něco dobrýho. Takže dneska to moje holky chtějí vyzkoušet. Takže si každá vždycky vezme jeden bonbonek a bude už zkoušet, jakou to mají příchuť. Tak modrá, ta tam myslím byla psaná zubní pasta. Pasta a borůvka. A nebo borůvka, nebo lesní ovoce. Na zdraví. Zubní pasta. Zubní pasta. Taky. A dobrý? Jo, dá se. Akorát trošku pálí. Jo. A jak to chutná, jako větrový, nebo Větrová. Ale je to mentolový sladký. spíš? Jo, sladký. Takže spíš takový tik-tak. Akorát je blbý, že to jsou jenom jedny blesky. Tak další, Jdeme na jo? bytí? Já nemám, já se vezmu. Tam není druhej. Tak si Stejnou vezmeme barvu. bílej. Tak jo. A bílá byla kokos, nebo nebo plínky. dětský Tak jo. plínky, jo. Tak na zdraví. Já to musím rozvěkat. A budeme soutěžit, jo? Kdo bude mít Tak jo. nejvíc těch smradlavých. Těch věcí nejhorší. Tak šup. Na zdraví. Cink. Tak vyhraje další krabičku. Plínky. Jo. Kokos. Takže Jo. Amča má Ubrousky. jeden bod navíc. A nebo pastu můžeme brát taky za... Já Jako, taky. jsou taky. Já taky bod. Tak. Máš kokos. No. Teď jdeme Ale na psa. Já říkám, ty, co mají ty smradláky, tak budou dostávat body. Tak jdem na psa. Dík. Já pes je Tak jo. hnusnej. Takže hnědá je buď Pes. přížrádlo, anebo Puding čokoládový čokoládní. puding. Tak jo. Já musím jít hnusný. Také. Nemusíš furt tam- mít hnusný. Tak. Ale Na víš, co zdraví. tam, když máš teďka tu... Co to máš kokos vlastně? Co to lepí na zuby? Co, Emi? Já chci přijít žádlo. Počkat. Čokoládový puding to asi nebude. Nebude přížrádlo. Dá se to. No. Čokoládový puding. To To je je! Amča, ty už máš 2 hnusy. Tak 2-0. Ale fuj, to smrdí až sem. Ty fuko. No. Fuj. Ty vole, to je hnus. Fuj. Ten čokoládový puding. Tak jo, bereme tu ty dám- fruty. Jo, tak jo, tak jdem. Tutti fruty. Ukáž. A nebo Ty fruty. z blitky. Ponožky Ne, jsme ponožky. dali. Fuj. A jsou to vony? Jo, jsou. Máte stejné? Já myslím, že má Amča růžový Jo. nějaký. Tak jo. Fuj, to doma to smrdí až tak sem. Cink. Tak. To takový s dubkama růžový. Takže co, Ponožky. co máš ty, Maru? Já se bojím. Takže Emi Fuj, už má tabu. 3 body. A ve vedení dostaneš další krabičku jako bonus. Fuj, to je hnus. Ponožky to dám. To dáš, jo. Já bych to Fuj. taky dala. Ty vole. A proč to vyplivla teda? Protože, Co toho bojíš? jo, bojím. Co, Maru, dobrý? Ty vole. Zvládneš to? Můžu to spolknout? Můžeš. To Tak ne. to vracíme. Ale tak nedostaneš další bod. Tak ty jsi měla, Maru, zatím jeden, veď? Tak 3-1 to je. Vyhrávám se ve vedení. Tak, teď si vezmeme zelený. Zelený jsou lemetka nebo... Nebo tráva. Nebo tráva. Co pak, Maruš, už nemůžeš? Tak pojď. No tak ty ponožky jsou ale taky pěkně Ty hnusné. vole, Fuj, to je smrad. to je skoro jak blitky. Tak jo. Fuj. Tak jo, na zdraví. Něco lepšího fakt. To jsi měla, Maru, nějakou jinou, ne? Nebylo to... Tráva. Šlo se trávu. Tráva. Mám Taky jo. 4. Tak 4-2 to je. Takže poslední dáme, jo? Ať to není moc dlouhý, už jedem 4 minuty. To je... Co jste ještě neměli? Šušeň. Fuj, dej žlutej. To nejsou šušení. Žlutý jsou šušně. Jako. Ne,
Tak jo. Nebo hruška. Myslím, že tam jsou. Jo, tak jo, tak jdem. Prosím hrušku, prosím hrušku. Tak poslední, jo? Ale to neplatí, já podvádím. Já to Nepodvádí. nepoznám. To budou tady ty. Ne, to budou tady ty. Mhm. Takže si tady se přečtu. Co tam na žlutých? Hruška! Nebude to z každiny vejce. Jo. To... Jo. Ah! Fakt jo. A já to žeru tady. Ah! Hm? Ne, žlutý je popcorn. No. Buď to A ten ne, to bylo popcorn. tohle, koukej, to bylo tohle. Tak zelený jste měli. A myslel, že to bylo žlutý. Já mám To ne. hrušku. To bylo Já mám hrušku. Každina vejce No, má tak slovy dobrý, tak popcorn. Emča to vyhrála. Já tě zabiju. A ona podváděla. Ne, Ne, podváděla, jak A co je to může ten vědět, co růžový? v kterým je. Co je to růžové? To už jste měli. To je tutti fruity anebo ponožky. Jo, tak Maru, dáme ještě tu. Ale to už jste měli. Můžu si vzít to pastu. Poslední už, jo? Tak jo, pastu nebo bolušku. Tak jo. Tak, cink. Na zdraví. Bon Bude appetit. zase pasta. Bon appetit. Tak jste, já myslím, že borůvku jste tam ještě ani nenašli jednou. Zase Pasta. pasta. Jaká vyhrála, mám 5. Polůvka. No, Maruška měla větší kliku teda, no. Tak jak se rozlučte, zamávejte. Ahoj. Uvidíme se příště, až Emka bude na jém webu. Teda. Bylo to moc dobré. A to je oranžové.